Santa Claus s vámi lidi. Já jsem Dixie A já jsem Mixi a my vás vítáme u dalšího videa. Tentokrát je to challenge. A to challenge make-up na slepo. Co všechno budeme potřebovat? Takže make-up, Pudr, rtěnku anebo lesk, časenku, a stíny. kterých tady máme více druhů. Ještě budeme to být. Tak fajn, začínáme. Takže pojďme make-up. Já jsem normálně druhý. Já fakt vidím úplně velký stylo. Takže vyslaný prst. Kde je kamera? No, dobře. Pojďme. Budeš mi takový světečky na vyrovnání. No, musíte. Teď chci řasenku. Jak to tím vypadá? No, fakt úžasně. Maria. Myslím, že stíny nebudou potřeba, ale jak ty. Dej mi takový ty hodně křiklavý stíny, co jsem měla v ruce já. Jo, myslím si oči. To je na jednu boku, no. A já to myslím, že jsme tady to máš na Počkej, ještě to úplně koukej, já se chci to dělat taky. Ona řekl štítka o půlnoci, ještě máš to tu. Já vím. Tak úžasný. Každý oko mám jinak. Žasenku někde na tváři. Jsi malý emo. Teďka se nařadí já. Ne. Jo. Já už jsem namalovaná, já se nebudu. Jo, jdeš okamžitě. Ty jsi nebyla namalovaná. Ale ne, v tom případě nechci make-up. To máš na celou tvář, jo? Jako na všechno. Máš krásný způsob, že? Ne? A jo. Jenom vidím tvoje vlasy. Tak, Kamil, to je teda půjde. Ježišmarja. Jsi pořádně nerozetřela. Ty mě to taky předtím pořádně nerozepřela. Nemyslím. Nejsem tak blízkový. Jo, tady máš. Ne, počkej, nematnej mi to po vlasech. To asi trefuješ, no. Jo, Dobrý. No, úplně, ano, přesně tam mám obočí, ano. Ještě na nos nezapomeň, no. Jo. No jo, tam mám okolo, přesně. No, vyčistím si to. Ale. Sorry. Na obočí, ok. Nedělal bych na
No ale máš to lepší jak já. Aha, jo. Ano, to ti dám. Ano, no. A ty si dítěš. Zavírám oči, já to nevidím, ale kdyby to neviděla. Dobrý? Ale jo, dobrý. Takže, Já si nejtmavší oční stíny. Tady úplně brutálně, ještě na nose. A tady tak jsme to dělali. A tak já to takhle všude. Já jsem to dělala schválně. To by bylo jasný. My vám děkujeme, že jste se koukli na toto video. pokud se vám líbilo, můžete dát like. A pokud ne, dveře jsou tam. Další, no jasně. Santa Claus. Ty mě pleteš. A vítám vás u dalšího videa. Santa Claus. Ne. A vítám vás. My vás vítáme, musíš to říct.